Čus, já jsem Petr a vítám tě u dalšího pohodového videa z Airsoftu. A dneska tady máme video z arény Soga. Na téhle aréně jsem byl poprvý, takže jsem se pořád tak nějak rozkoukával, nevěděl jsem kde co je, ale i tak jsem si nasázel docela dost slušných killů. Většinu hry budu hrát s mojí P90 a můžete si všimnout, že jsem ji trošku poupgradeil. Mám tam delší hlaveň, kterou jsem měl původně ze snipy, a jak je to delší, tak se to úplně nejlíp drží a je to fakt super. Takže já doufám, že si to dneska užijete. Nebudu to dál zdržovat a jdeme na to. Všechny záběry, co dneska uvidíte, jsou ze hry, kdy jsme hráli Team Deathmatch, a cílem hry nebylo jenom vystřílet nepřátelský tým, ale sbírat takový krabičky pro svůj tým, a jakmile jsme jich měli 7, mohli jsme si vzít obrněný vozidlo a dovíst to na určený místo. Tím jsme vyhráli hru. Já jsem v tuhletu chvíli tušil, kde je jedna krabička, a tak jsem se k ní opatrně snažil dostat. Máš tam někoho? Tady? Našel jsem krabičku a utíkám zpátky na spawn. Kam to mám dát? Bomba. První, jo? Jo. Mám? Bez bedničky, jo? Protože už to tady znám, tak po respawnu jsem se rozhodl to pushovat zase z levý strany. Domění, že budova přede mnou je naše, schovávám se za její zdí. Byl tam týpek, ale naštěstí mě netrefil. Teďka jsem v takový blbý pozici, že absolutně nevím, co mám dělat, nepřátelé mám snad všude okolo sebe. A tak se koukám, jestli by to jako vždycky nešlo třeba někde po stromě nebo tak, ale bohužel to moc nešlo. Taky mě napadlo přes okno vylézt na tu zítku, nad ty dveře vlastně, a na nepřítele skočit, ale já si myslím, že bych to neudělal neslyšně, takže to bohužel nevyšlo. Mám. Mrtvola. Dostal ruku. Jdu, jo. Vím. A v tom okně taky tady, ne? Tak
Pohodě, já už jsem tě rozhodl dneska dvakrát. Já to udělám. Okay. Chceš pomoct? Ale bedny jsou tady uprostřed, jo? Tam se asi ale dostaneme. Tamhle na něčem sedí. Tady myslím. Jak je ta červená vlejka, nebo co to? Myslím si, že pod tím. Ale nejsem si jistý. Nevím, no. Hej, Vojto, Vojto! Zvládneš krofit takhle tam? Potom? Zkus se dívat tam, takhle. Jako do haly. Kolega pádí pro bednu a mě zase v té nejlepší chvilce dojdou kuličky. Já jsem spadl. Aha. Já jsem vypropadl těma dveřma, praštil jsem se od dveře a pak jsem spadl z okna. Mám! Už máme 7, ne? Tak já jdu. Hej, já jdu pro to kolečko, jo? To je zajímavý. Jo. Do jedné místnosti, tak mi vypadly vole ze ksichtu brýle a jak jsem dopadal, tak jsem si ještě, že se rádi. Nebo nahoru. A tě budu krejčit vlastním tělem. Počkej, jsem si ještě musel přebít. Běžíme s obrněným vozidlem a krabičkama na místo určení. Já musím být samozřejmě cool, takže jsem to zase vzal oknem. Tady údajně spoustu lidí nepřiznalo, takže jsme skončili těsně před místem určení a do konce hry se už nám to nepovedlo dovíst. S týmem jsme naběhli zase na levou stranu, bohužel jsme nevěděli, že na nás tam čekají nepřátelé a mě jako jediný mu se povedlo včas zaběhnout tak, že mě netrefili. V tuhle tu chvíli netuším, jestli tam někdo je, protože jsem měl pocit, že toho druhýho jsem buď netrefil, nebo mi nepřiznal. Najednou přímo přede mě přiběhne týpek z nepřátelského týmu, ale já si myslím, že vedle mě v místnosti je ještě jeden týpek a taky chci sundat oba najednou. Tady je to čistý. To byla zbraň. Asi mám. Jo. Já jdu dodržet můj slit. Dobrá bažina tady.
Řeknu to asi takhle. Jelikož jsem měl žízeň, tak jsem zašel napít, jenomže jsem měl pití na nepřátelském spawnu, kde jsem se dal do řeči s jedním týpkem, co tam zrovna snajpil někoho, a tak nějak v průběhu toho rozhovoru jsem mu slíbil, že ho za chvilku přijdu navštívit, a tak jsem taky učinil. Bohužel, jak mi později vyprávěl, slyšel, že tam něco žbluňkalo, takže se mě všiml a začal po mě střílet. Mám! No a pak mě jí sundal. Byla to moje chyba, protože jsem nějak vůbec neodhadl tu vzdálenost a byl jsem k tomu jejich spawnu mnohem blíž, než jsem si myslel. A v podstatě jsem od něj byl třeba 10 metrů, takže to byla moje chyba. Tak jo, já jsem Petr, tohle bylo video ze Soga Arény a jsem rád, že se vydrželi až do konce. Potom jsme hráli ještě nějaký hry, ale to už mi docházela baterka v GoPro, takže to mám takový strašně rozkouskovaný a už jsem si tam ani moc nezastřílel. Takže to dneska tímhle ukončím, ale video ještě nekončí, protože jsem v počítači našel takový, řekl bych, nepovedený trošku záběry nebo takový fan záběry z minulých akcí, tak vám to tady pustím. Každopádně já už se rozloučím, určitě čekněte i další moje videa, uvidíme se zase příště a čau. Půl hodiny, vole. Hej, já už jsem dávno. Máš? Ne. Máš?